Drahý pane prezidente a především vy, drahý soudruhu Velebo. Havlovská klaka piští v protože po nedávné smrti Věry Čáslavské jste pronesl, cituji, pravdoláskařka Čáslavská nebyla nikdy žádnou morální autoritou. Pojďme se podívat na vaše životopisy, protože ne slova, ale život, dílo a činy vypovídají o tom, jaký odkaz po nás zůstane, že? Paní Čáslavská svou sportovní kariéru ukončila v roce 68 jako sedminásobná olympijská vítězka, čtyřnásobná mistrině světa, jedenáctinásobná mistrině Evropy a čtyřnásobná sportovkyně roku Československa. Svou krásnou kariéru v socialistickém Československu však zahodila, když na olympiádě v Mexiku odvrátila provokativně hlavu od sovětské sportovkyně. Navíc paní Čáslavská podepsala pamflet 2000 slov. Protože zjevně nesouhlasila s brterskou pomocí, musela pak být vyloučena ze svazu Československé tělovýchovy a pracovala jako trenérka. Vy jste se, soudruhu Velebo, z odpovědnosti za budování socialistické vlasti nikdy nezříkal. V roce 1970 jste ukončil své vzdělání na vysoké zemědělské škole, vstoupil do komunistické strany a pracoval pro naši vlast ve státním statku. Po převratu v roce 1989 spolupracovala Čáslavská s Havlovou tlupou tzv. lidskoprávních, občanských a podobných živlů. A také pracovala jako předsedkyně Českého a členka Mezinárodního olympijského výboru. Vy jste v té době statečně prosazoval zájmy soudruhů zemědělců v agrární komoře a také jste vstoupil a vystoupil z několika politických stran. Zatímco Čáslavská několikrát v životě morálně selhala odmítnutím bratrské pomoci, spoluprací s Havlisty, anebo jak správně a velice vkusně říkáte, když po rodinné tragédii projevila svou lásku k synovi. Vy jste pracoval pro vlast, založil jste stranu Zemanovců a pomohl nám darovat prezidenta, na kterého jsme všichni tak hrdí. Někomu možná připadá přísné, že jste poukázal na nevalnou morálku paní Čáslavské, tak brzy po její smrti. Ale kdo, když ne vy? A nemějte obavy. Možná, že si říkáte, že až sám odejdete a pravda, přiznejme si to, taky už nejste nejmladší, že na vás zkrátka pravdoláskaři nenechají nit suchou. Ale nebojte, až vy odejdete, nikdo si toho ani nevšimne.